Čau lidi, zdravím vás. Dneska tady mám Suzuki Katanu. Koukněte, člověk si vybere krásný romantický místo a do toho mu začne pršet, no. Tak jsem si to dal trošku dál pod strom, aby na to nelilo. A mám na vás kompletní zhodnocení téhle motorky a uzavření testu. První dojmy jste viděli asi, pokud vás Katana zajímá. Tak se nejdřív vyjádřím k historii a k designu a pak projdem jízdní vlastnosti. Takže design reflektuje, je to taková podsta Suzuki Katane původní, která vznikla na základě spolupráce Suzuki s Target designem, německým designerským studiem, a vyráběla se v průběhu 80. let až do 90. let. Využila fantastického motoru GSX, kterým Suzuki disponovala jedenáctky, a vyráběly se taky omezený série s litrovým objemem, aby se ta motorka mohla účastnit závodů superbajků a tak. Zajímavý článek o tom mají kluci na Motohausu, Somik se tam prolez historií Katany. No a ten design byl přelomový, dokonce nejdřív to studio udělalo takovou studii s MV Agustou, kde ten tvar toho čumáku už byl. A další věc je, že Suzuki s těma jako zobáčkýma čumákama má vlastně určitou tradici, stejně tak s Endurem DR Big, že jo. No a v té době to byla populární motorka, byť designově hodně vyděsila lidi, a myslím si, že a rozdělila je na takový ty, kterým se to líbilo a kterým ne. A myslím si, že podobnou věc to dělá v současné době taky. Výkonný motor z toho GSX, každá fabrika má nějakou svoji filozofii a nějaký styl, a Suzuki má vždycky tradičně silný střed otáček, a nevím, jak je to v Čechách, ale v Anglii berou Suzuki za takovou poctivou japonskou firmu a má tam, myslím, tradičně nejnižší cenu z té japonské čtyřky. A já mám pocit, že to tomu odpovídá, tomu takovému, že to má grunt ty jejich motorky, jo? Že se nesnaží vždycky o nějaký úplně nejvíc technický vymoženosti, ale že dělají takovou poctivou ověřenou techniku, a to je docela vypovídající o tom. No a ta Katana nová, čau kačere, jsem přišel podívat na Katanu. Ta Katana nová tomu taky odpovídá. Používá vynikající čtyřválec se Suzuki GSX-R 1000 z roku 2005, který se přezdívá K5, tak paráda. A ten motor si všichni pochvalovali díky jeho hladkému záběru a takovému krásnému průběhu a zároveň jako čitelný, že měl brutální výkon a zároveň dobře čitelný do ruky. No a jak vzali tenhle motor, dali ho do GSX-S 1000, což je naháč, ze kterého vlastně ta Katana vychází, byť má o pár kilo víc. A jediný, s čím se potýkal ten motor s tím novým zapalováním a s tou stříkačkou, je, že se tam kritizovávalo záběr jako z přechodu z ubraného na přidaný plyn, což ta Katana už má docela dobře vyřešený. Jediný, že mám to občas trošičku cukne po nějaký 3000 otáček, ale já jsem to nezaregistroval, takže by mě to nějak vadilo. Jo. A hlavně to bylo sporadicky a občas, a to se vám stane v podstatě u každé motorky, u každého motoru. Ta elektronika taky není všemocná, jsou prostě momenty, kdy ta reakce není úplně 100%. Každopádně výkon 150 koní, naprostá brutalita, a přestože je přeladěný do takového zátahu hladšího od spoda, aby to prostě bylo pronaháčené pro kapotovaný superbike, tak stejně nejvíc cítí ten nahoře. Ten výkon to má kolem 10 000 a omezovač zasahuje v necelých 12 000 snad dokonce. Jo. Takže je tam točivý motor jak prase. Celkový pocit z toho motoru je, že to táhne hladce od spoda, fajn, paráda, ale stejně když víte, že to je až nahoře, tak to tam je. Nicméně do té doby, než cítíte takový ten punch, tak tam máte lineární zátah. Jo. Co se týče spotřeby, já mezi tím vyndám účtenky, které vždycky tady řešíme, tak udržovalo se to na nějakých průměrných kolem 6, 6,5 litrů. Tady se na to mrkneme. Tak, pik, kde jich mám víc? Jsem moc krát netankoval, jo, jsou tu tři. Takže, a vtipný je, víte co, že skutečná spotřeba byla kolikrát nižší, než ukazoval počítač. Takže,
6,3 počítač ukazoval 6,5, 5,9 počítač ukazoval 6,1 a 6,05 a tak to odpovídá 6 litrů. Každopádně dojezd je cca 150 km, 169, 170. Tady jsme nalévali na letišti ještě 10 litrů z kanistru, tak proto je 303, nenechte se zmást. To by bylo hodně dobrý. No a okamžitá spotřeba se vám občas tam ukáže, když vynulujete ten počítač, i třeba 14 litrů. Jo. Ale kdybyste to vzali jako na průměrnou, tak dokážete úplně lehounkou rukou jezdit kolem 5,2 litrů. Ale toto opravdu lechtáte jak na skucíku. A kdybyste tahali, tak si myslím, že kolem těch 8, max 9 litrů. Ale ta průměrná vypovídá kombinaci fakt brutálního tahání a poklidné jízdy. Takže 6,5 litrů, 6 litrů, dobrý. A na to, že tam máte těch 100 páďo koní, je to takový ani moc, ani málo. Nepřekvapuje mě to. To, že dneska některý dvouválce dokážou jezdit za 4,2 litrů, když netaháte, jo, jasný, pochopitelný. Ale to je jiná koncepce. A vlastně vám to docvakne potom, co třeba na tohle přejdete z nějakého dvouválce právě, že i když je to přeladěný na ten spodek, tak stejně si nepomůžete a stejně to vždycky bude fungovat a budete to cítit jako u čtyřválce. A motor jsme probrali, což je taková asi nejbrutálnější, nejpeckoznější věc na tomhle, kromě designu. Mrkněme se na ten design teďka. Jo. Tady je krásný vlis, už jsem o tom mluvil v tom preview, že to vypadá jak vysekaný mečem. Je tam pár detailů, se kterými si vážně pohráli, ale taky pár věcí, které by mohly být trošku lepší. A to je třeba sedlo. Jo. Moje jediné dvě kritiky jsou k tomu, že je škoda, že tam není vypínatelný ABS anebo regulovatelný nějaký jako větší, menší záběr a sedačka. Nikdo si nejestěžuje, protože, to já nevím, jestli mám velký podvozek, velkou zadnici nebo co, ale mně přijde, že by tady mělo být víc prostoru. Samozřejmě tato část, ale designově, odpovídá tomu, jak vypadala vlastně předchozí katana. Tam měla taky to sedlo takhle nahoru a když se podíváte na fotky starých katan, tak to přesně takhle vypadá. Mě ale mrzí, že tady vlastně sklouznu do jedné pozice a v té jsem. A na výlet potřebuji trošku měnit pozice. Jo. To je taková věc, která mě na tom maličko mrzí. No a to ABSO, že je trošku přecitlivý. Ale já přeskakuju a to se mi děje často, takže k tomu designu ještě. Rozsvítím to. Jednak detaily. Samolepka vypadá jak zbroušenýho kovu s mečem. Tady krásný nápis katana. Tak to má být, to chci prostě, když mám motorku, která stojí víc než obdobný model, katana stojí myslím necelých 310 tisíc, tak tam chci mít nějaký detaily, který mi to trošku odliší. Jo. To znamená zbroušenýho hliníku, tady cedulka, rozsvítím to, tady vidíte krásnou, já to rozsvítím ještě jednou, krásnou vizualizaci, která je navíc rozkostičkovaná. Jak píšou kluci na motorkáři v tom testu, přesně to odpovídá tomu, že jako to musí být naschvál, že to připomíná ty 80. roky, začátky digitálního věku. Takže to je úplně krásný detailík a líbí se mi to. A zároveň se mi i líbí tyhle ty čísla skládací, to máte jak v Lodino stromu, odpočítávání startu do vesmíru. Budíky neukazují nic složitýho, otáčkoměr, člověk by si řekl, že to je blbě čitelný, po chvilku si zvyknete, jediný, co jsem na tom pomalej žledal, byl vlastně aktuální čas. Jinak nic složitýho. Tady se ukazuje aktuální spotřeba, což ani nechápu, proč to tam je. Taková poměrně zbytečná věc. Stav paliva v nádrži, teplota je nejdůležitější, OK. Podstatný je, že tady tím čudlikem, jednak je hezký, že přepínání na dálkový světla jsou takhle, myslím, že s tímhle zašly KTMky. Jednoduchý, zmáčknu mod, tady se mi rozsvítí tady ta bílá plocha a přepnu si kontrolu trakce na vypnuto, jednička nebo dvojka nebo trojka. Na tu trojku to prostě vám nedovolí skoro nic a cítíte, že to tam občas kecá, dvojka je něco mezi, na jedničku dokážete motorku zvednout na zadní, OK, a cítíte nepatrný proklus z kola, takže můžete dělat hrdinu a tak, dobrý. A když to úplně vypnete, tak se dá smysluplně jezdit do dálky po zadním. U těchto z těch asistentů ještě zůstanou chvilku, má to vynikající antihoppingovou spojku, jo, že vám nejde zadní kolo do smyku, když podřazujete. A zároveň
bych se rád vyjádřil k té spojce, která je mechanická, což je skvělý. Když prostě to porovnáte s těma hydraulickýma, tak mechanická spojka má vždycky pro vás takový trošku lepší cit v tom pouštění. Ale zároveň si myslím, že mohla být trošku měkčí. Už jsme přeci jenom v roce 2019. A pouštění, dehlace, to je jako krásný, ale měkčí by na ty prsty být mohla, rozhodně. No a já se zase přeskočím zpátky, jak jsem mluvil o tom prokluzu zadního kola k designu a tak. Zadní kolo je 6 palců široký a vejde se na 190 guma, což je krásný a právě k tomu stylu to hezky sedí. Veškerý osvětlení je diodový a vidíte, že ty tvary toho zadního světla jsou pěkný. Ta prdílka je širší trošku, než bývaly v 80. letech právě. Přeci jenom ty ženský tvary se tam udržujou. Byť ta nádrž právě proto, aby si udržela ten trošku štíhlejší tvar a navazovala designově na ty starý časy, no tak je trošku štíhlejší a bohužel se do ní vyjde nějakých 12 litrů paliva. Což není moc a proto ten dojezd nějakých 160-180 km. Je to škoda, ale tam asi není zbytí. Prostě buď děláte něco ve stylu takovýmhle, že to vypadá trošku jak raketa a má to nějaký navazující tvary, anebo hold uděláte něco jiného. A tady to prostě nebylo zbytí, ta katana má nějaký tvary, na který se musí navázat a nemůže tam být takováhle široká bambule, že jo, na té nádrži. To logo mimochodem, ten font prastarej, 30 let starý nebo 40, taky krásný, bohovsky to člověku vybudí vzpomínky na ty starý Suziny. Takže kupujete novou mašinu a má takovýhle detailíky perfektní, to se mi líbí. No, Vejfuk má nádherný zvuk, to vám pustím rovnou. Hodíme tam neutrálek. Bohovský brumlá, jo. Zároveň slyšíte takový to, jak letí do otáček a zároveň ten K5-kový motor má takový hrubší brumlavý zvuk, takže při jízdě to dunění z toho airboxu úplně krásně slyšíte. Jeho zvuk motoru má svůj efekt i jako jak z Vejfuku, tak z toho, jak je postavený airbox. Jak přes tu sací část vám vlastně to dunění jde ven. Když si vezmete některý motor, když tam dáte přímý filtry, to je takový dunění do kedlubny, že jste strašně unavený po ježdění na té mašině. No, je to první Suzuki, která má asymetricky uložený, umístěnou takhle ten držák SPZ-ky. Já to mám hrozně znojený, protože jsem projel deštěm, jak už je podzim, jo. Takže si to člověk nevychutná tak, jak kdyby to bylo umytý. Kola mají pěkný design, takový zdvojený loukotě, je to pohledný. A stejně tak na předku, brzdy parádní, myslím, že pochází z nějakého GSX-era z roku 2017, radiální Bremba, a mají takový pěkný přístup, že zmáčnete tu brzdu a má to jasný zákus, ale ne nějak zběsilej, a ten zesiluje taky ne nějakým zběsilým způsobem, ale ten pocit z toho brzdění je intenzivní, takže to fakt dobře brzdí. Jo. Super, a přitom to není, no, co se v tom budu patlat? Není to zběsilý, máte pocit takový citlivosti, že to je fajn, že to je příjemný. Hezký je tady ten držáček toho předního blatníku. Jo, odlitek nebo výlisek nějaký hliníkovej. A myslím, že to odkazuje taky na původní věci na té kataně. A co se mi obrovsky líbí, jsou ty světýlka tady ty. Vepředu. Jo. To jako na tu motorku se koukat večer, když je rozsvícená, je úplně fantastický. A samozřejmě řeknu něco, co jako není nutný říkat, ale tady ten zobák přední a ještě tohle vykousnutí je bohovský. Nedávno jsem potkal kluka s katanou červenou. I naživo prostě víte, že to je krásný jakoby odkaz na tu starou katanu. A v tom si myslím, že se jim to hrozně povedlo. Jiná věc je teda, že když to shrnem, já si urovnám myšlenky, to na chviličku vypnu. Jo, to, co mě baví jako hodně na tom, je, že můžete jezdit strašně v klidu na spodní otáčky, na šesku, všechno si to pobere, je to pecka. A zároveň, když podřadíte, naládujete to tam dolů, tak tam ten superbike pořád cítíte a je to brutus jako prase. Přes těch 8000 otáček, tam v těch 10 to mázne do vás úplně, zaječí to, zachrchlá to, je to strašlivý GSX-ero v tom je.
přátelé, tohle je opravdický bizon. Já nevím proč, ale ta katana, nebo vím proč, logicky, ta katana mi tou svojí stavbou připomíná taky bizona. A docela mocně. Ten nahrbený, veškerá ta hmota nahrbená na předku. Je to krásný, když se podíváte z boku. Tohle je teda asi mládě. Doufám, že dostanu 220. Jo. Taky přírodní design. Nahrbená hmota dopředu, aby to za něco stálo, když se to rozběhne a křápne to do vás. Jinak tady se to jmenuje Cunkov a myslím, že jsem odsaď už dělal jedno video. Takže takový místopisno. Je to blízko Monince. Je tu spousta utažených zatáček, tak na podzim už je to takový poblitý. Přesně jak to Suzuki zamýšlela, že tomu říkají, že tam je ten street fighterský základ, tak ten podvozek tomu odpovídá. Ve městě dobrý, v zatáčkách paráda, krásně se tam skládá, akorát s takovým určitým, jako chce to od vás impuls, prostě přesně to, co vy chcete od naháče výkonnýho, od streeta. Po městě paráda, lítáte prostě po zadním, když chcete, když si vypnete trakci, dobrý. Jediný na co ten podvozek, prostě cítíte z něj superbike, jo? Cítíte z něj silniční motorku, byť ne tak úplně navostřenou, ale ten základ tam je, není to prostě na jednu věc, a to na mega rozbitý v okresky třetí kategorie. Tam se s tou motorkou člověk trochu trápí. A tam samozřejmě v Čechách jsou lepší cestovní endura, že jo? Proto se taky vyrábějí a prodávají. Takže celkový pocit z toho mám, že to je úplně ultimátní městský strýťák s krásným designem, bomba. A ten podvozek super silniční, tak jak to chcete, nastavitelný dokonce vepředu, myslím předpětí, pružin a odskok tam je, jo, možná, že i útlum, to si nejsem jistý, to se mrkněte když tak do technických tabulek. 215 kg, mohlo by to být trošku méně, ale v zásadě tam vůbec necítíte, jo. Vím, že se to říká u hodně motorek, ale jsou taky motorky, kde to cítíte, i když jsou lehčí, jo. Tady je to taková dobrá package do ruky. No, prostě street s dobrým podvozkem a s bohovským motorem. Vespod, plynulej, jemnej a nahoře je tam stejně ten punch úplně. Tenhle detail vypadá jak vysekanej s tím mečem. Mimochodem, než to úplně zhrnu, tak ten design dělali v Itálii. Jo. Nedělali si ho sami v Japonsku. A i tenhle ten zářez do té nádrže je nádherný, takový, dává tomu brutální dynamiku. Každopádně, v zrcátkách je hrozně dobře vidět, jsou to takový pěkný tykadýlka a dobře držej. Ani jsem neměl pocit, že by nějak vibrovali. Paráda. No a celkově, kdo si to koupí, když to stojí o něco víc než GSX S-ko. No nadšenec. Nadšenec, který to tak chce, který chce mít tenhle ten budík, který nepotřebuje lítat popřed ním, aby si musel vyndávat pojistku, ale člověk, který má rád dobrý motor s dobrým zátahem, všechny ty motory jsou vyhlášený spolehlivostí a tím, že dobře fungují. Převodovka krásně funguje, je tam jednoznačný cvaknutí, když tam dáte jedničku, a jinak je jemňoučká, paráda. Myslím si, že do budoucna by Suzuki mohla a měla přemýšlet o tom, že udělá třeba verzi S-kovou, kterou nakuje nějakýma dalšíma věcma elektronickýma, aby zákazníci, kteří to tak chtějí, právě ty, kteří mají peníze a takovou zajímavou motorku, tak si myslím, že většinou chtějí už všechno. Chtějí tam různý náklonový ABS a takovýhle věci. Chtějí si s tím prostě trošku pohrát nebo mít minimálně pocit, že to tam je. Každopádně ježdění s tou motorkou je fantastický. To, že si stavíte na kafe, k tomu patří, protože se chcete zastavit a pokecat o těch motorkách, když už si kupujete takovouhle krasavici, zajímavou designově. A žití s tou motorkou je prima.
dobrý posaz tam je. Suzuki přímo říká, že to jako více inspirovali stylem Street Fighter, než nějakým jako roadstrováním nebo nějakým takovým jako jemnější věcí. A odpovídá to tomu, ten posaz rachanský, široký řídítka, který jsou širší než na GSX-esku, dává vám to takový pocit chlapáctví na té motorce. A to je taky zajímavý. Takže jestli jsem na nic nezapomněl, doufám v to, kdybych na to zapomněl, tak to napíšu do textu pod video. Vy se mějte krásně. Já se s tou Katanou loučím nerad, protože jsem se na ní strašně těšil a užil jsem si to přesně tak, jak jsem chtěl. Ještě tady ty tři proužky na té sedačce. Mají to fakt pěkný. Je k tomu dokonce i nějaký paket s nálepkama na kola a červenou zadní sedačkou. Hezky to doplňuje ten vzhled. Je to pěkný. Já s váma loučím, odebírejte tenhle kanál, mrkněte na www.zlip.cz, jestli chcete kurz, ozvěte se mi a napište nějaký koment pod video. Jestli se vám Katana líbí tak jako mě, napište to tam. Mějte se parádně. Je zamračeňák nádherný.